Dobrý den, kapitáne. Jsem Gůka, parenský soudce, a potřebuji opatřit lék Brantany. Vy jste zcestovalý a jistě víte, kde jej získat, nebo kde přijít aspoň k jednotlivým složkám pro výrobu. Ano, to vím. Cimičtí obchodníci jej občas nabízejí, ale pomoci vám nemohu. Přichází zimní vakan a bouřlivé moře není nic příjemného. To jistě pro kapitána vašich kvalit není překážkou. Kdybych si najal vaši loď, vyplujete? Peníze nejsou překážkou. No, nejsou-li překážkou, pak je tu ale přece jenom jeden další problém. Zbláznil se mi navigátor. Přišel dnes ráno na palubu, poštěkal se všemi lodníky, že by ho snad nejradši zabili, tak jsem ho musel vyhodit. On si ale při odchodu odnesl všechny mapy a bez nich taková plavba není myslitelná. Kdybyste je přinesl, pak by se o tom dalo uvažovat. Máte ponětí, kde by mohl být? Nemám, bohužel, ale jak ho znám, buď někde popíjí, nebo si domlouvá nějaký obchod. Děkuji vám. Pokusím se mapy získat. Neviděli jste navigátora z támhleté lodě? Myslíte toho škrta? Proč škrta? No, on vykřikuje, kolik má teď peněz, ale že by zaplatil kamarádům pivo, toho nenapadne. To víte. To je ale pěkný darebák takhle se mít ke kumpánům. Kde bych ho teď tak zastihl? Najdete ho v herně ve městě. Tam je na soslej furt mizera. Jo, pravda, legrační chlap, ale dobrý. Vidím, že máš chorýský nůž. Co má bejt? Ten má z námořníků kdekdo. Chceš něco? V podstatě nic. Jen ti mám vyřídit od vraha princezny Lidry, že už nikdy nepřijde. Je po smrti. A ty by ses měl mít také na pozoru. Jaký na pozoru? Jakej vrah? Nemel a otravuj někoho jinýho, nádhero. Nebo na tebe zavolám hlídku. Kde jsi vzal tolik peněz, co tady utrácíš? Co je ti do toho? Co furt otravuješ? Jsem svobodný člověk a můžu si dělat, co chci. Zatím ano, zatím. Zatracený chorýky. Jen jsem šlohnul mapy. Museli mě namočit do pitomí hry s nějakým vrahounem. Gluckstosper. Už ať je tady. Chlape, nečestná, ty budeš litovat, co jsi spáchal, jakože jsem vrchní soudce. Námořníku? Vypadni! Vypadni ode mě, nebo se neznám! Tohle s ním nemohu pít. Vždyť by mě to v tu ránu porazilo.
Trochu si naberu. Prázdná aparatura. Prázdná aparatura. Uvnitř se vaří slaná voda. Uvnitř se vaří protialkoholový lektvár. Nyní ho už jen potřebuji přelít do lahvičky. Hotovo. Thank you.
Tedy nikomu bych tuhle činnost nedoporučoval, pokud se jí může vyhnout. To je ale driák. Doufám, že zabere jak má, protože tu chuť míním spláchnout. Příteli, promiň, že jsem na tebe předtím tak vyjel. Pátrám po jednom muži a spletl jsem si tě s ním. Napijeme se? S cizíma nepiju. Dej si odchod. Ale já na tom trvám. Byla to moje chyba. Na důkaz přátelství tu mám sebou tuhle láhev. Prý je to námořnické pití. Tak se napijme. Na zdraví. Fakt dobrý pití. Brr, to není pití. To je jed křížený s rozstavenou lávou. Neseďme jen tak na prázdno, mohli bychom si zahrát, ne? Jo, to vůbec není špatný nápad.
Tak, lumpe, teď tě mám tam, kde chci. A všechno mi vysypeš najednou. Jsem prohrál všechny prachy, traceně. A bude hůř. Teď mě dobře poslouchej. Tohle je zpráva, která byla nalezena u vraha poslaného zabít soudcovu ženu. Na mučení všechno přiznal. A vím, že jsi to ty, kdo tu na něj čeká. Mluv! A co si myslíš, že jako se tě leknu, nebo co? Já jsem vrchní soudce Parenty, Guka. Moji ženu si pomáhal zabít. Hrome, zatraceně se strašně moc omlouvám, výsosti. Jsem nechtěl, nechci mít problémy, opravdu. Jsem nikoho nezabíjel a jen jsem měl tady bejt a... Mluv, všechno, co víš. No, před 2 rokama jsem byl na lodi Štanc, jsem upadl do chorýského zajetí. Oni chlapi nenávidějí mrchy, používají akorát na oběti svého potrhlého boha. Já jedinej jsem to přežil, jedinej. Pokračuj. Řekli mi, že mě nechaj bejt, ale že přijde čas a budou po mně chtít službu. Jsem si řekl, že je to lepší než smrt na voltáři velkýho chary. A souhlasil, by udělal každej. Já se dlouho nic nedělo, tak jsem myslel, že na to zapomněli. Ale před měsícem se tady objevila Chorýka Jauser a připomněla mi můj závazek. Řekla mi, že když ho splním, už po mně nikdy nebude nic chtít a ještě mi zaplatí fůru peněz. Dál! Musel jsem u sebe ubytovat nějakýho vysokýho chlapa. Do obličeje jsem mu nikdy neviděl. A pak zmizel, když vyhořel ten váš dům. Jauser zmizela včera. Řekl jsem jí, že má asi někdo podezření a že jí to nejspíš nevyšlo. Ale ona se zasmála a řekla mi, že to hlavní se povedlo. Ale ještě se prej vrátí. Mám jí říct, pokud se vrátí ten vrah. Dobře. Vyřídíš jí, že je sice mrtev, ale svou práci udělal. Tak a teď mi dej mapy a jsme vyřízeni. A radím ti, vzkaž Chorýce, co máš, nebo nedojdeš k lidu v Bavendii, Svanii ani nikde jinde. Děkuju, vaše ctihodnosti. Opravdu, co nejponíženěji, děkuju. Tady jsou mapy. Jo, a všechno vyřídím, jak chcete. Nepronásledujte mě hlavně. Na moře už se stejně nikdy neodvážím. Jak ale teď budu žít bez peněz? Nemohl byste aspoň trošku? Nemohl. Buď rád, že jsi vyvázl životem. Ti si najít poctivou práci ve městě a radím ti, abys mi už nikdy neskřížil cestu. Peníze nebo život.
Kapitáne, zde jsou vaše mapy. Můžeme nyní vyplout? Výborně, děkuji vám. Vyplout můžeme zítra ráno. Hned poté, co se pomodlíte za úspěch naší plavby a necháte posvětit i Kabore Friulské. To samozřejmě udělám. Kapitáne, jen cíl naší cesty bude jiný. Potřebuji se dostat do sídla Choriek, je to možné? Xarak, jste velmi odvážný muž. Mohu vás dopravit do co největší blízkosti jejich města. Poté budete už odkázán sám na sebe. To jsem ochoten podstoupit. Děkuji vám velice za ochotu, kapitáne. Nebudete litovat, štědře se vám odměním penězi. Tak tedy zítra. Gluksi, příteli, posvěť nám naši cestu za záchranou mého syna Jorimara. A také Ikabure Friulské, které nás bude chránit před úklady větru a nepřátel. Posvětit ti nemohu nic, ale Jorimara musíš zachránit co nejrychleji. Je ve velkém nebezpečí. Právě se blíží do Xaraku. Tak ho opravdu unesli Choríky a chtějí ho zabít při svých obětních obřadech. Choríky tomu jen napomáhali. Oni ho nepotřebují, unesli ho totiž. Musím rychle do Xaragu. Jestli mu Choríky ublíží, tak je zničím.